OK, takže čus lidi, já vás vítám u konečně dalšího videa, ale dneska je to hra Exanima opět. Opět Exanima už jsme tady, myslím, měli na kanále, ale o to zde nejde. Důležité je to, že já jsem se rozhodl, že jelikož se už mám nějaké ty hodiny v Exanimě, že udělám pro vás tutoriál, jak vlastně začít, protože jo, ta hra není úplně jednoduchá. Takže dáme si nováčka samozřejmě. Tak, jako první, co musíte udělat, jo? Dáte mu nějaké ano, a dáte mu nějakou zbraní, já si mu tenhle obouruční meč, aby to šlo hodně vidět. A dáte create, jo. Tak, samozřejmě tabem dáte bojový režim, který já už mám. Tak, teď, říkáte, jak se vlastně švihá? Jak se uhýbá? A tedy, to uhýbání je takové divné. Vidíte tu červenou kuličku? Tam on kouká, tam on prostě bude koukat. U tamtud se vidí i ten směr, takže já kouknu sem a dám esko a uhnu. Sem, esko, uhnu. Sem, esko, uhnu. Sem, esko, uhnu. No, můžete i Ačko a Dčko potom. A vaším úkolem je sundat nepřítele. A což se dělá tak, že jsou dva způsoby. Buď veme to takhle, víš, koukáte se, přetáhnete a mrdnete ho. To je jedna věc, ale jenom stačí, když jste takhle s tou myší na nepříteli a dáte, budete držet levý a on seká sám. Je to rychlý útok, řekněme, jsem chtěl ještě setnout hlavu, no nic. Je to teda lehký a když protáhnete tu myš, tak je to těžký útok, ale je pomalý samozřejmě. No a takhle to kombinujete. Tak a učíte se a zlepšujete a vymýšlíte si samozřejmě svůj styl boje. Třeba X-kem se skloníte, což je mega cool. Třeba teď by mi to moc nepomohlo, protože švihal ze zhora. Já už jsem tyhle všechny porazil, takže pro mě to bude celkem jednoduché. Ale pro nové hráči tohle může být celkem těžké pochopit, že tohle je těžký sek. Tohle je lehký, ale vypadá úplně stejně, máte i větší rozstřel. Můžete samozřejmě, můžete to i držet takhle, potom můžete dělat hustý otočky u toho, jo. Sklonit se, nebo takhle. A když kliknete dvakrát rychle za sebou, tak sekne ze zhora a ještě se nějak bodalo, tu se patuji jak. Shift, ne, Alt. Jo. Tak a třeba Alt, boom. A on ho jakoby, vidíte to, chápete, prostě dáte Alt, kliknete a je to bodnutí, jedno. Můžete, myslím, že se štítem se dělat ještě další cool věci a kryje se tak, že koukáte na tu jeho zbraň a on by ten meč a svoji chůzi musíte nastavit tak, aby on se tomu hl. Když vidíte, že on ten meč už nedává, radši ustupuji. Teď už má lepší zbraně, má štít hlavně, to je problematické, ale teď jsem ho vízl, to poznáte tak, že vlítne krev. Někdy je to hodně těžké poznat, jestli jste ho vízli. A zase jsem ho vízl, uhni, ještě. Jsem chtěl udělat ze zhora, střetli jsme se, nevadí, zkusím Alt. Zase Alt. O, tak teď jsem ho proplil jak Jedi a teď si špičí kamera, ne, takhle, uhni. A jde. Samozřejmě o tom přibírá prvky branění a i schopnosti tu jsou, ale ty tady nebudete potřebovat. Ty budete potřebovat jenom v týběhu. Tady vám bohatě stačí mlácení. No, má lepší branění už. A pojď. Můžete samozřejmě kolečky myši si nastavovat kameru. Oh, ale tak teď mi navzádám, já jsem se nekoukal. Jsem tu kameru a on je setně, ale stejně bych to měl asi dát. Tak teď kdyby to narazil, tak je po mně. Tomu jen tak lehce bodl. Je zranění, on už ten meč ani neudrží, ale budem se snažit vyhrát. Dobré je, že tady je rovná velká plocha. To v příběhu moc nenajdete. To jeho kladivo funguje jako jiný způsob. Jsem teď s každou zbraní sebou jinak. Tak teď jsme se jen tak, ale dobře.
to nic neudělá, protože má to postižený štít, od teď dostala po hlavě a zase a jde. Štít dokončím na zemi, dobře, netrfal jsem se. A ona mě narazila, tohle jsou fakt nemilosrdné bitky, co se mi na tom líbí. Taková ta menší brutalita, ale není to žádná, není to žádný Mortal Kombat. A teď si dáme experta hoši. Teď si dáme hoši experta. Protože když si dáte experta, tak se samozřejmě ty idioti ještě těší. Musíme dělat to, já to udělám asi tak. Tak jo, chrániče, se mi taky líbí. Uhni, běž do hajzlu, že vidíte, jak si krásně se to brnění postupí. Se mi taky dost líbí. Já mám třeba tady tyto pipes. Já mám rukavice a tohle. A voilà, jo. Je to krásný, skoro rytíř. A dáme si teda pro teď, pro změnu meč a štít. Takový střední. A co se o tom dá povědět, je to, že ten štít je dobrý. Hodně dobrý. Kolikrát s ním vyhraju, ale je, má výdrž svojí, ta se vybíjí, ale zase dobíjí, takže to je něco. Se štítem jdu dělat úplně nové triky. Běž pryč! Tak. Hej, že ho můžu bodat i zakrytu. S mečem je to větší zábava podle mě, tam se tam tím je to takový najistotku. Tady, to vypadá celkem cool, jsem zajebal hustou otočku. I ten štít jde použít, jo. Ne takhle, protože nevidím, kde máme již domy. To musíte si hlavně hlídat, kde máte již. Já mám krátký dosah, ho má dlouhý, já bych měl být u něho. Tak to jsme se dobře dali, no. Jo, on už je po něm, dobře. Když máte oba dva štít, což bude teď, což je nemile. Ty budete s fuci sekat do štítu, někdo se ani nehne. Jo. Takže já doporučuji hlavně na světlo, protože tohle hra je dost mavá. Dobře. Takový menší duelek, neustupovací si dáme. Teď měla dostat. Vidíte, fyzika těch rukou je někdy trošičku divná, jak kdyby je měli z papíru, ale takhle funguje fyzika ve hrách. Tohle byl ofous. No mě se sekla, já jsem si zlomil asi ruku, mě si nevšimejte. Bodla mě, svině, ale žádný krvácení. Já vždycky dám, se otáčím k tomu s tím štítem, odkud ona seká, většinou to pomáhá, ale to mi nebude. Tak, kurňák. A třeba ona ten štít používá. O, ale tak teď se napodla sama. Teď se napodla sama ta kráva. Zakopla, ona si tady vytkla hlavu nebo co, já nevím. No. To tady budou 4 rytíři, ne? Podle mě. No kurva. Tak pojď. Já už necítí, nevidíte ani tu krev tady, dokud ho neseknete do zraníne. Vidíš ty otočky, co dělám ráško? Tak to co asi nesek, nevím. Už ani necítíte, jak ho sekám do masa, ale do železa, což je na hovno. Ne, běž do piči, prosím. Tak ty co dostal takovou šlou, ty jsi měl letět, bráško. Dobře, jsi mě otočil, zmrdy, ne? Fajn. Celkem mě mrzí, že to brnění nejde třeba rozsekat. Chápete, že to bylo, no teda. Kdyby se dalo zničit to brnění, to mě mrzí. Ale štít, jo. Tady toho asi už nedám, protože on má posraný Zweihänder a já jenom malinkatý nožík. Co se měl vzít lepším brněním, abych vám to mohl ukázat s tím brněním, když už je těžší. Tohle ne. Jen tak tak. Jen tak tak. Já nevím, jak tomu uhýbám, neptejte se, já sám ten meč skoro nevidím. Ale to je tak prostě fyzika té hry, jo. Takhle se ta hra hraje, takhle je to i hra, žádný bodání, ty smrdy. A tak teď mi má, no teď kdyby tady byla reálnější fyzika, tak by mi usekl hlavu. Dobře, ještě tu jsou nějaký zbraně na vyzkoušení. Nic moc, no. Ale jako můžeme vyzkoušet to kopí, já s kopím vůbec nehraju třeba.
Já s kopím vůbec nehraju, protože je nílo starý všude, jenom na konci. Tak teď, co to do hajzlu, to se podívám, co jsem tady. Je pomalý, to za prvé. A můžu točit začít dálky, ale když ho může tak, jak nemám žádnou výhodu. Neslova. Ale můžu bodat. Dost efektivně, právě jsem myslel krásně a bodu jak palačinku. Jo. Jdeme dále, hoši. Tady dělám 360, nech mě bejt. Běž do hajzlu a tady dělám 360, neslyšíš? Mně se líbí, jak on se snaží blokovat, že... se místím na lol, ale nic jí to neudělá. Oh, tak tohle byl sek do nohy, jak se mě. Dobře, to bylo vypadat jak z filmu teď, ome. Ty, tam mě dojebe. Ty, my si teď dáme, jo, dobře, přes držku. To snad poprvé za celou... kariéru si takhle s někým dám přes držku. No, nevím. No tak někdy jsem skončil, musel, že ano. No to je jedno, asi já to já nejradši asi hraju s tím, nebo s tím, no. A já si ukázat tu těžké brnění, protože je fakt cool. Tak pojď prosím. No co já? Čím to jak to vykryju, ty skr. Kdyby tam zůstal díl na té zemi, on má lepší zvedání, že má se lehčí zvedání. Ne, naše meč takhle, jak bůzná, no má čepně do práce, gadem. To byl awful, co? Teď jsem tě bodl krásně. Říkal, že ho nemůže probodnout jako probodnout. Jenom bodnout to můžu, ale ne probodnout, že bych tady si ho napích a mrl s ním do zdi úplně. Cool. Ale to je jedna, jsou jenom moje představy. Brutální oboje, nic víc, dobře, nemají víc na světlo, protože au. Oni vidí ve tmě, to není fér. Ještě, že mě dal tu tupou stranu, takže žádný krvác není ani krám. To se stalo seko ty hovné, nebo co? Pojď, něco udělej. Ty vole, tak teď jsem ti dal, jak to, že žiješ. Nasvěkej. Takhle. Ještě by bylo, kdyby se uměl vychytat, když on sekne, tak na tu čas švihnout a uhnout. Něco jak Dark Souls. Takhle, no tak. Kdyby neměla štít, což je obrana navíc tady štítí, ano, ou. Oh. Ženská, ty měláš nějaký problém. Já nic nevidím, vůbec nic nevidím, jestli to máte tmavý, tak se nedivte, já to mám tmavý jak svině. Ale to ta hra je prostě taková. Dobře, teď se dostal, co s touto ženskou dávám rány, jak já nevím. Jaký bych to byl nějaký jemný má zápasník. No vidíš, bodání na tebe funguje, ty svině. Tak pojď, tě upíchám. Ty špíno. No tak ty jsi Terminátor? Kolik toho vydrží? Já chápu, že moc to zásahy nebyly těžký. Tak teď jsem to udělal jak největší pán. Doslova mě chtěla seknout, já jsem jí odseknul ruku pryč a furt žije. Jak kdyby... se... co já nevím, nechumelilo. To je divné, dobře, pojď, další pokus. Zkusíme dát experta, když no... je celkem zbytečný. Jako pokud se vám tohle hra zalíbila jako mě, tím bojovým stylem. Tak. Můžeš mi přestat sekat do krytu, když víš, že mi to nic neudělá, ty hovné. A teď jak? Já vůbec nic nevidím. Dobře. Vůbec nic nevidím. A jakož tady jde nastavení gamma. Není nikde. Tak prostě nevidím. Takže mi to stmaví ještě víc samozřejmě, no to je jedna. Tak teď si dostal přes držku jak si, já nevím jak mi dal takovou ránu. Proč jí sekáš z téhle strany, když jsem včuměl tam?
Výpad lvatý z mebe. Jede. Dobře. A kdyby tady bylo ještě kopání. Teď už tě sundám. Tak teď se ti mě useklo správně hlavu, kdyby to byl reálný život. Ty ženská neser mě, ale má je chcípě. S tobou jsem nikdy pro mě problém neměl, vole. Pište. Do hajzu. A je, ten už má brnění, jak se mě. Nečekal, že si tak naběhnu? No, nečekal to vlastně. No dobře, dáme ještě jeden pokus, pak už na to jebu. To, co jsem chtěl ukázat, jsem ukázal, ale spíš tady půjdu s tím štítem. Takže tady všichni jedou nějak moc agresivně, koukám. A jak já prostě nevidím. Může ne, ne, když jsem na něj netrfil, pomerně. Okay. Pojedem taky víc agresivně teď. Takže tady budu jak opice furt u ní. Jenže oni neumí furt si ovládat, načasovat ty útoky, to je dobře. Počkej, pojď. Kdo ty tmy, ty vole, přesně tak, ať nevidím vůbec, kde máš meč. Nic, ty špíno, moje tady zahyneš, ti říkám, tě tady ubiju. Tak pojď, ne? To jsou hodně zajímavý bitky, ale s tím štítem se mi líbí. Páto, že budu teď hodně trénovat se štítem. Jak si můžete ten štít dát vždycky dopředu, na to rameno a jet, se mi hodně líbí. Už jim prostě měl vikingové volost radši štíty, protože to je volost napínavější. Tohle bylo fakt MMA fighter, všechny prachy, dobré, jdeme dál. No, ještě těmhle už to... Co pak? Nemůžeš být ty zmrdě. Jsi měl jenom štěstí, že to netrefl, ty idiote. Oh, já žiju. Ty špíno, tu žiju všechno. Dokud nechci, než ty zmrde. Jsem dead, ne, už. To byla velká škoda, jako. Jsem skoro to měl. Já si myslím od nich brát to brnění. No se to takhle má hrát. Jenže, vole, já to tak nehraju. Já jsem myslel, že nebudu potřebovat do hajzlu. Pojď vole, čeho jsi tak posraný? No konečně. Z tohohle se ještě to brním, já nebudu. Toho druhýho nebo třetího, ježiš, druhý je vlastně tady ta ženská. Ona má dobrý mrdění. Ona má naští to mrdění. Do píče. Se uhýbá to svině. Negomlouvám se, pokud mám něco s hlasem, ale já mám rýmu jak svině. To se velmi omlouvám. No a když takhle má nahově ten meč, tak chce seknout ze zražil, takže bych měl asi ten štít logicky dát nahoru a neklekat se jak idiot a nastavit jí hlavu, jo. To je nepří uhnout do strany samozřejmě. Proto tady furt uhýbám ze strany, právě se mi tím upíšlo. Což se divím.
ale mám málo životu, takže nemyslím si. Ale ta košilka se mi velmi líbí. Jsem centimetr po srdce. Jsem tenhle asi štít a ona má lepší brnění, že jo? To má lepší. Tohle můžeme jít dát. Tak. Takhle byste se postupně měli dát. Já mám dost málo životu a když si tenhle idiot nevytáhne za tu ruku ze zádu, tak je po mně, chci nic říkat. On to vytáhl jí. Proč nevím, co to zjistí stane u tohohle týka? A jak to, že no on má plátový brnění už v trubu. To prostě není easy. O, a to co, teď tohle byla jasná rána pro mě? No tohle není fair, tohle hra. Dobře, uděláme to jinak, pojede můj styl, což je toto. A prostě budu se snažit bojovat, jako jsem to dělal, když jsem začínal já, jo? Budu zkoušet jen pičonky, jenom nechat. Tak pojď. No pojď, vole. Ani jsem ho nějak nezradnil, to jsem ho spíš jen vypnul. No to je takový nezajímavý vole s tím dlouhým mečem. Když vás takhle bodne. Hey. Jak mají ten štít? Tak se vykryju skoro všem. A potom k vám feedu a takhle vás rozsekaj. Že chci být ženská. Ale sakry! Už chci síp! Tak tohle už měl, tohle už jsem měl dávno vyhrát. No tak co to je? Tam nejde. Ach jo. Pojď, pojď. Nevím, proč tohle mám. To stamina je dole na kouzla, takže to mi nepotřebujeme, protože já jedu. Čistě. Jak nemáš štít, jak je to pohoda. Nemáš štít. To jsou mnohem větší parchanti. Nejdou moc složit. Ono s tom by se mělo jít víc opatrně, než agresivně. Takhle jo, tohle i když tohle je moc agresivní. Na co mě by mělo? Já musím hlavně uhýbat, že jo, s tím mečem, ale nesmím stát. Já se klidně nějak dojebat. To bylo celkem kůl, nebudem lhát. Si budem nalhát. Pojď, já už chci to tvoje brnění, já vám chci ukázat, jak to vypadá v těžkém brnění. To jak tahle hra není hodiny na 20 minut. Většinou je to na celý den. Ty kokos. No jako tohle vás obhodování dost naučí, kde máte stát za jaký příležitosti a tedy, tohle vás dost naučí. Mně osobně tohle pomohlo i v dost dalších hrách. Tadle hra. Byl setnut jak pravdí samuraj přes nohu. A těžké brnění, takže tak. Voila, máme těžké brnění. Není to to nejtěžší, co je ve ale není už špatný. Tak pojď, tady má taky celý Heiner. Mám oba dva jsme plechový hlavy už. Takže víceméně už rtízy. Jako mám rtízké. Dobře. Takže už jenom Dark Souls styl.
plátová zbroj, děvko. Dobře, byl ofus. Ne, ještě jedna hra dost podobná Exaně mě, ona vyšla nedávno, tenhle rok myslím, nebo minulý. Tam taky jak šermujete s mečma, akorát že to je něco jak Tekken spíš. Taky bychom si to chtěl vyzkoušet. On se vyhl mýmu double combo, no tak to je idiot, tak to jsem dead. Taký master shuriken. Tak teď dostal jak svině, kdybych něco viděl, jak vám něco popíšu, ale nic nevidím. A pojď na mě jednu, prosím, prosím, něco udělej. Blbě. No tak tohle jsem posral já. Nevadí. Tak dobře, tohle asi bude vše. Pro tohle video. Já bych ještě mohl něco zkusit, co? Dobře, ještě něco vyzkoušíme. Nevím, co to je, protože je tam víc světla. Je to 30 kratější, ale... tam více světla. A zkusíme, je tu ještě jedna možnost, jak tuhle hru hrát a to moc lidí používá a je to dual. Nejlepší mít jsou asi dva meče, když... ale ona to je celkem OP. Já nechci říkat, ale když jako jdete jenom dopředu a sekáte a nějak vám moc zepředu nic nemůže ublížit, tak jako podle mě je to dost jako dobrý. Protože oni mi dají sice jeden úder, ale já už za ten čas jim dám dva. A dá se jich dost supravě krýt. Či to je použít, ta druhá zbraň i trochu jako štít. A když takhle stojím, tak ona nemůže nic dělat prostě. To se mi dost líbí jako. Ale lepší by bylo, kdybych měl dva meče samozřejmě. Nevím, trochu kratší. A jí takhle furt mlátím, dokud to nevzdá, furt se u ní. Když má dlouhou zbraň, tak je ten týpek úplně v háji. A jedet. Ona má meč, co? Měla by mít meč, akorát já to vůbec ne. Tohle? Jinská? Meč by se mi hodil. Tady. Bum, a mám dva meče. Co můžete dělat s takovým kombem? Dost věcí. Sekat. Fů do hlavy. Bodat. A jdete, jo. Plechová hlava jdete. Jen tak, prostě. To je good, ne? Ale přijde mi to až moc jednoduché, protože já jsem s tím hrál dost dlouho a naučil jsem se to používat správně. Není to úplně lehké hrát Exanimu, komentovat a ještě mám štylovat tu kamerou a lákat ho na to světlo, abyste něco viděli. No, reálně on zbraň, on kterou má zbraň, tak to je jediná, která by mi dokázala něco udělat. Protože ta zbraň umí dost dobře odhazovat si vás od sebe. A je dost ostrá, takže tak. Takže jsme to dokončili, nedostali jsme se ani za půlku, ale nevadí. Takže dámy a pánové, tohle byl víceméně úvod takový do Exanimy. Já doufám, že se mi to líbilo, ještě to nějak udělám, aby to vypadalo víc profesionálnější. Já doufám, že se mi to hodí, protože mě ano, už hraju několik let. Jen tak pro zábavu si ji zapnu. A prostě vidíte, tady není prostě gamma. Jo, není prostě. Tady vidíte moji grafickou kartu. Takže tak. Takže to je vše a uvidíme se další videa, jak se omlouvám, že nebylo dlouho video. Dejte like a odběr. Takže, děkuji.